Vážení zákazníci, stejně jako každý rok, i letos jsme se vydali do našeho lesa u Kolína, abychom se podívali, jak se daří našim stromkům. Zkontrolovali jsme plot, který jsme loni postavili, podívali se na mladé stromky a vyčistili lesní jezírko. Den jsme zakončili v Myslivně, kde jsme si opekli buřty a užili si skvělý team building. Natočili jsme vám video, abyste si mohli atmosféru vychutnat s námi. Čau! Jo, ty jsi šťastná. Já se Čau, těším na... Těšíš se na holky? Ano, těším se na Danču, Dio a... Klárku a Luba a Vasila a Toma. To jsou právě A pana takové- Opičáka. A na pana Opičánka. Ano, a co ty, Kláry? Strašně se těším. Strašně se těším. A kam vlastně jedeme? To mi musíte říct ještě. Do lesa. Sakra. Připravil jsem super počasí, mrkněte na to, už neprší. Nepotřebujeme ani pláštěnky. Kde jsme se to sešli? První lokaci, která je specifická tím, že jak už máme nějakou určitou historii a jsme tady asi na 5. brigádě, tak tady ta lokace je stará přesně 5 let, kdy jsme vykoupili tady tu část pozemku v rámci celého toho obrovského lánu. Přátelé, já vás vítám na další brigádičce. Je to v pořadí už 3. takhle naše pracovní, předtím jsme tady byli zaměněni. A tady ta lokace je specifická tím, když jsme započítali 5 let zpátky, takže tady máme 5letý stromky, které jsou ovocný. No a vypadá to skvěle, daří se jim, pojďte se na to mrknout. Dneska není hezký počasí, protože jsou všude povodně a všude prší, ale my jsme si řekli, že to nevzdáme. A tady ta práce započne tím, že zkontrolujeme tyhle stromky, narovnáme a uvidíme, zkusíme objednat ty, co tady chybí, co umřeli, uvidíme, jak to bude probíhat. Akorát přicházíme k tomu, co jsme tady dělali minulý rok. Uhu! Konečně vidíte naše dílo. Minulý rok jsme tady stavili tenhle plot, aby se na nově vysazené stromky, stavili jsme ten plot kolem nově vysazených stromků, aby ho nezničila zvěř. A teď jsme to přišli zkontrolovat, jak se nám práce minulý rok povedla. Takže teďka se nacházíme v území, který jsme tady zakryli tímhletím plůtkem minulý rok a všechny upozorňuji na to, dávejte pozor, kam šlapete, protože tady to má velkou budoucí hodnotu. Jo? Tady máme novou borovičku a tady to je ještě hodnotnější dub. No, takže tak. Tak pojďme se podívat na další tady fragmenty plodů naší práce. Hele, tady to opravíme. Držet. Takže stále tady můžete vidět záběry toho, prostě, jak jsme tady minulý rok makali. A ten plot jsme tady prostě postavili a upřímně, teď, když to vidím po roce, že ten plot stále stojí, tak jsem na naší práci opravdu pyšná a hrdá. Cestou tady vidíme tyhle všechny malé stromečky a kvůli přesně těmhle tím malinkým bobíkům jsme tady ten plot stavili, aby je nějaký chlupatý bobíci nezbaštili. Takže já jsem mluvil s lesním hospodářem a on právě říkal, on k tomu přistupuje trošku jinak, než aby jsme tady jako vysazovali ty sazenice a semenáčky a tak dál. Tak říkal, že tady nechá hodně takzvaných výstavků, a který vlastně přirozeně pouštějí ty semínka dolů a ono to tady roste jako samo. Proto je tady tolik, že se zdá, že nejsme jako na mítině a jsme pořád v lese, ale to je jako schválně. V tuto chvíli se nacházíme ve spodní části takzvané kaskády, co jsme tady vyrobili bagříkem. Takže spodní část kaskády a vytvořili jsme tady takové přírodní bariéry, nebo přírodě blízké bariéry, které mají zadržet vodu v té krajině. Tady to je poslední asi ze 4 jezírek, když se kouknete takhle tímhletím směrem, tady protéká a tady to je vyloženě dobře vidět potůček. No a v horní části jsou asi 2-3 jezírka a tohle je poslední 4. Obvykle je tady spoustu stop, které jsou teďka jako smytý, ale spoustu stop od těch zvířat, že je vidět, že to jako opravdu má smysl. Děkujeme za vaši podporu a za to, že nám pomáháte pečovat o náš les zakoupením stromečků. Těšíme se, až vás opět uvidíme na další lesní brigádě.